Mášák, zapni ho. Tak šandy, jo? Zapni ho. Dej ho na celý. Hele! Drží. Drží. Povol ho. Dej mu pust. Pust! Já ho učím, aby pouštěli za figurantem, víš? Kolikrát, když ten figurant se nechá otočit, tak ty psi nepouštěj, víš? Pojď vedle něj. Odepni ho. Sedí! Postupte. Sedí! Sedí.
lepší. Napočítej si do třech a dej mu houštěčku. Pust! Drž! Dobře, výborně, paša. Tak, až jsme na to.